Ale jdeme do nádherného španělského týdne. Ale Sasiku děkuju za 49 korun, děkuju, protože Lidl mě nesponzoruje, takže to bude použito na elektriku anebo na tvoření. Ježiši Kriste, Camembert, hnus. Ne, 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 ne. Dejchej, ať neblíješ. Děláš s lidma maleták, nemyslí na toho. Chuť chcanek, to by to chtělo mléčnou čokoládku, viď? Jo, přesně tak. Ano, vím, nejsem debil, p***o, je na debilní, ale za kilo je 27 korun. Myslíš, že neuč vorla lítat, dementko jedna blbá. Mě tady bude poučovat, že to je 3 kilo, dementko jedna blbá, debilní. To vím, že to je 3 kilo, ale cena za kilo je předražená. Neuč letákovýho krále učit ceny. Ty Davide, ty kriple jeden, ještě jednou pro idioty. Cena je za 3 kilo, ano, ale cena za kilo, vy dementi. Je 27 korun. A pomeranče, vy dementi, musí stát 25 korun, chápete? A mě taky dejte nějaký follow. Hodný lidi mě taky dejte. Mladý zajíčci, ať vám neprdne srdce z energetiáku a nechlastejte k tomu vodku. Energeták s vodkou, pak tancovat vítr. Je vítr od Lucky. Ať je jak vítr. To je překrásná písnička. Vodku jedině s džusem. No jak do, ale já prostě varuju ty mladý, aby zajíčci se nezabili. Nechci přijít o žádného mladého kluka zajíčka. Jestli se tady zajíčci, tak ať se vám nic nestane. To by mě hrozně moc bolelo. Takže opatrně. Energeťák, ano. Opatrně a nechlastat do toho s vodkou. Jinak to strašně je záhul na srdíčko. A je to dobrá cena, hodně dobrá cena. Ježiši Kriste, až to jsou hleny, bože můj. Ježiši Kriste, Camembert, Sodoma Gormora. Ledový kostky se prodávají, jo. Jako za vodu 17 korun, tak to teda je dost. Hovnotí je potom, jestli já jsem aktivní nebo pasivní. Ježíš, to bude party, lidi, to bude super. Wow, to je svaloušek nádherný. Wow, Mildo, klobouk dolů. Wow, ty jsi nádherný. A děkuju za 65 růží. Růží, clown s růží, jak zpívala Ivetka. Říkáte, že jsem gay, ty vole, no a co, jsem gay, no a co? Jako, proč to tady píšete, dementi? Já to tady netutlám. Přilajkujte, jo? Abyste ušetřili. Nejposilnější gay? Co to je? Tisíc lidí, ušetří! Že mi nehrabe z těch cen. Pretty gadžo, Hele, Gouda! Gouda takhle leuna! Je 900! To je úžasný. Jedem dál. 1000 lidí chce ušetřit. Ježišmarja s Luboškem. Jo, rohlík, jo. Tadle ta majka, to je další senzač. Prčic, to roztrhne chtíc. Kinder pekví. No to nemůžu soudit, když to nekupuju. Ježíš, lajkujte! No cože, svijanky jsou dražší než braník, jo? Svijanky musíte být 10 za 10 korunu. Tak, braník. Oni tu svini dávají už i do kafe. Postřiky. Kajserka. Je, svijanky, ty bych si dal taky. Jsi akustický.
Nejsem Luboš Bajlador. Pane bože, on mi poslal růži. Proč se tak jmenuješ, pro boha? Protože nejsem Luboš Bajlador. No tak to je shocking. Cože? Bylo? Bylo, pro boha? Kilo plece za 170 korun, která stojí 79,90. To je předražený. Ale já mám, ne? Od... Korál nějaký. Ale nic nebylo vidět. Jak to? Jak si korál? Jak to? Koukej teď. Koukám, koukám. Má nic. Jo! Vidím ho! Jo! Ježíš, děkuju, Anetko. Pizza, pizza, pizza! Čokoládičkový bombonky s likerovou náplní s celými višněmi. Do prdele! Mléčná čokoládička. Ježíši Kriste. 300 gramová mléčná čokoládička. Ježíš, to musím zasrdíčkovat. Pane bože, mňám. Mléčná. Kdo má rád mléčnou? Nespěte. Halo. Karamelky. Fuj, karamelky, Ježíši Kriste. Ty kurvy. Jenom 3 balení. Vy svíně. Zrořečený. Ježíš Maria, no tak koupím jenom 3, no. Okurky z Noimia, už jsem se s tím setkal, vyrobeno v Turecku. Nebudeme podporovat svině islamistický, který nám budou pak poroučit, aby jsme tady měli hábity černý a další islamistický nesmysle. Melon vodní za 9,90, luxusní cena. Co to píše za nesmysle? Jakou příchuť melonu kupujete? Za melon má jenom jednu příchuť. Co to je za kravinu? Jo, jakou má příchuť roláda? No tak to pište celýma větama. Bože. Roláda vypadá takhle. Dal jsem tam jahodovou marmeládu. Ježíš Maria. Anetko, Kýta. Kde jsi? Ty vole, Bůček. Tam se gedín. No jo, ale já se poseru. Moment, moment, no to se poseru. Počkej, kde mám kus papíru? Já se bojím, že se stejně poseru strašně. Lazáně, takže až se poseru, tak si můžu pak spravit chuť tajdle. Ve mně to vře, potřebuju na záchod, protože jsem se asi přežral to. Šíšek se to jmenuje šunkofleku. Zmrzlinka, carte d'or. Smetana, kešleháči, to bude ta pařížská, když to tady je hnědý, ne? Zeleninový kornoutky. Že kdo by se žral na pozezení litr zmrzky, to by muselo být vedro. Tak bude někdo otrvat z jakoukoliv zemí než Česko, nahlásit, blokovat. Dneska si vyloženě bojím, když si vráží, všechno škrtáš. Jo, no protože mě vytočil. Co mě je po nějaký jiný zemi do prdele, žijem v Česku. Oh, to jsou ceny. No to je strašné. Zas Camembert. Ty vole, já jsem Blake. Bílá čokoláda je taky jedovatá. Banány jsme dávno to probírali. Nevyrušuj tedy. No a přišla satisfakce. On nedostal ani jeden leták a další týden za. A říkal, jo, ty jsi měl pravdu. Pak mě volal, co mají v Lidlu novýho, nebo co jestli mají ty na polivku a takovýhle věci. No, ty vole, to jsou ceny pro fialu a pro tu krávu debilní svetrovou. Cordon Bleu, ten mix si udělá každý doma. A zakysaná smetánka. Ne, 12%, je to levný, ale to je pro holky, který drží líný. Chryslerka. No Chryslerka, Ježíši Kriste, mňám. 36 Kč, to je strašný. To nekoupí snad ani svině bohatá. Ježíši Kriste, no. Hele, venka, velká francouzská bageta. Oui. Sir Pretty Brie. Yeah, sir, to je krásná vzpomínka. Brie de Campova. Zoufalý manželky, ale nevím, jaký to je.
ne. Můj horský chleba, oni ho mají ve slevě. Ježíši Kriste, zasrdíčkuju. Pane bože. Sorry lidi, ale to musím zasrdíčkovat. No, zaslím tam. Hele, svíjánky, já musím. Svíjánky, milovaný. Já sice už alkohol nepiju, ale jednou za čas. Chlapi, že jo, svíjánky a 9,90. Ne, to musím zasrdíčkovat. To předtím bylo už přes 10 korun. Ježíš Maria, mňam. Ty jsou výborný a desítka pěkně. No právě, že je spojený i s tou nemocí Bill Gates, co tady byla 3 roky. A jo, koukej na žabičky, vidí, já taky žabičky nechci. Jedovatýho Billa Gatese. Ach, bože. Občanky procházej, řidičáky procházej 315 tisícům lidím. Zkontrolujte si po vysílání, ne teď. Teď sledujte mě, abyste ušetřili, ale po vysílání si zkontrolujete občanku a řidičák. Pro redaktáři všech zemí se píp. Tohle carte de d'or. O, mrazák nemám. Prej, co je špatný na hliníku? Ty vole, Googly pro boha. Au, Klausrelka 4,90. Ajejej, big shock. Kdo jste tady mladý zajíčci? Ať neumřete. Jste v plném rozkvětu, abyste mi neumřeli. Jo, opatrně. Kofola, ježiš, ta je výborná, ale teďka, co jsem viděl, ten příspěvek, jak se to vyrábí z dechtu a... Ježišmarja, ne, nebudu to kroužkovat. Ne, to je hodně nezdravý, ale zase dobrý. Cukru tam je, Z TikToku odejdu úplně, protože po mně chtějí v občanku... řidičák pas, abych mohl si převádět peníze z TikToku na PayPal, abych z toho mohl platit elektriku, když tam vysílám, tak říkám nic. Chryslerky nový, kurvy, no, přímo houřím v oči. Ty svině, drž. A budu kruškat, co já uznám za vhodný. Žravé řezy, zlatíčka. Ježíš Maria, mňám, šproty, nesmím, to bych neobul nohy, tráz boty, do prdele, ale vy jo, to je velký balení, no prdele, to neudejchám, na druhej konec. Když je cukita hořká, tak to nejíst, ta paní to snědla a bojuje teďka o život, no je to levný, no, tak když to bude hořký, tak to nejeste. A jinak to je dobrý. Jú, ananas. Po čím posloucháš, prdelej nebo čím? Prosím vás, zlatíčka, nejdřív projdem leták, pak můžeme jít na dotazy. Ale já se musím soustředit teďka na ceny, ať vím, že si vám to můžu, doporučit. A pak bude diskuze, kdybyste něco potřebovali. Jo, musel jsem si dát Big Shock, protože jsem byl šíleně unavený a tady mi to v ledničce překáží, už to tady mám 3/4 roku. Ano, musel jsem si ho dát, tak se poser. No, Ježíš Maria. Ty vole, 1000! Já mám 1000 lidí! Ty vole, je to možný? 1100! No to není možný. Můj rekord. Halloween, bože můj. Já mám dušičkovej týden. My máme takový decentní dušičky, kytičky. Neřeknu, trošku smutný, dobrý. Ale tohle já mám jíst. Tarantule, zuby, lepku. A jdou s Halloweenem do piče zlaté staré české dušičky. Jo, přesně tak. Proč ty šetříte každou korunu? Ježíši Maria, to je bůl. Protože příští rok Fiala zdražuje elektriku, zdražuje rozhlas televizi, pozemky zdražuje, daň z nemovitostí, mám si zaplatit 8,5 tisíce masku do toho, se tomu říká masku na dechání. Já mám málo šetření, já musím na záchod.
Je, zajíci zdraví, Lubu. Je, to je hezký. To je milý. A já bych zrovna od těch zajíčků potřeboval tak obejmout. Já jsem tak brečel. Tak jsem strašně brečel a bylo mě smutno. To je milý, Štěpánku. Mějte se moc krásně, za všechno děkuju a pardon, že jsem vylítnul, ale tohle opravdu nechci vidět. Je, konec. Zapať pámbu. Já už jsem úplně upovídaný. 2 hodiny 20 minut, no. Tak to byla síla teda. A mám hlad jak herec. Ty vole, mě už vynechává úplně hlas. Pap, papa. A